Zlobři mají vrstvy! Jednoduchá matematika! Yeah, čau, zdraví vás, víte už u 18. pokračování z našeho let's playa na hru Mafia Definitive Edition. Ten fantom jste vy. Šel jsem po vás celý 3 roky. Tohle je do životi, Tome. Možná i křeslo. K čemu chlapco štípe lístky? Chcete toho, kdo je rozdává? Jo, takže o tomhle to celý je? Nabízíte mi Salieriho? Ty do nový knihy. Co Frank ukrad? Ty mám já. Salieriho pošlou do lochu na věčnost a můžou být vaše. Ale jen pokud se domluvíme. Moje rodina Zadona. Poznáváte někoho? Koukněte se znovu. Ten dědek je Don Pepone a ti dva mladší Morello se Salierim. Jo. Už to vidím. To může být tak 1920. Duben. Morellova svatba, Salieri mu šel za svědka. Bože, to jsou děcka. A současně Peponeho mafiáni. Co se stalo? Proč si dva nejlepší kamarádi začali jít po krku? Nevím. Oni byli kámoši? To, co nevíte, by zaplnilo celou Chrysler Building. Ve 22. se Pepone utopil v jezeře. Aby nebyly problémy, souhlasil Salieri s Morellem, že si město rozdělí mezi sebe. Jo, to jsem slyšel. Co já s tím? Díky jejich přátelství to mělo klapat, jenže nebyl v tom žádný rozdíl. Po Morellově smrti Salieri celý zářil, jako by mu patřilo celé město. Já byl hlavně rád, že ta válka skončila. Jenže pak jsem začal trochu přemýšlet. Čemu? Byly Morellovi všechny ty prachy, když ho neochránili ani přede mnou. Před posraným taxikářem. Zařídili mu jenom jedinou věc. Obří terč přilepený na čelo. A tahle myšlenka se mi pořád točila dokola hlavou, dokud jsem se jednoho dne nekouk do zrcadla. A ten terč jsem tam uviděl taky. Přímo tady. Aspoň jste mohl bulit do 100 dolarovek. Toho dobrýho života jsem se jen tak vzdát nechtěl. Jen jsem si říkal, že jsem chytřejší než Morello. Že se jednou neotočím, jen abych tam viděl Paulího nebo sama s nataženou pistolí. Když jste na ulici, kde bojujete skutečně o život, tak takové věci nevidíte. V tu chvíli ten chlap vedle vás není jen parťák, ale váš bratr. Za bráchu byste někomu rozpáral břicho, ne? Jenže v noci, když nemůžete usnout, tak přemýšlíte, co si to s Donem za tím barem špitali. A jestli vás nejlepší přítel náhodou nechce zradit. Problémy? Ne, šéfe, vůbec žádný. Máš pro mě ještě něco?
Aulího je nějaká lehčí. V mojí je něco navíc, aby se to vyrovnalo. Chodíš si někdy zaplavat? Jo, párkrát jsem byl na pláži. Když jsem znal pár chlapů, co si s paničkama vyrazili k jezeru. Dali si pár piv, trochu se pobavili a pak si jeden šel zaplavat. Doplaval do prostřed jezera, kde zjistil, že mu došla pára a nemůže se vrátit. Začal volat o pomoc. Ten druhý chlapík, to byl dobrý plavec, skočil do jezera a chtěl kamaráda dotáhnout na břeh. Ale ten první chlap, co nepoznal, že na tu hloubku nemá, spanikařil. Popadnul ho za krk a oba zmizeli pod hladinou a už se nevynořili. Pauli je tvůj kamarád. A já vím, že si mu odaný. A toho si váží. Ale jeho účty už mi nikdy neplať. Dobře, šéfe. Výborně. Teď si musíme promluvit o Turnbullovi. Kandidát na guvernéra? Ten. Neustále žvaní o tom, jak se chce došlápnout na naše obchod. Heh, tak to je vtipný. Vždyť na kurvách utrácí víc, než Pauli se samým dohromady. Mám ho jít navštívit? Nabídnout mu spolupráci? Ne. Pokrytcům se nedá věřit. Musíme jeho kampaň zarazit takovým způsobem, aby nikoho dalšího něco podobného už nenapadlo. Vinny už má nějaký plán? Samozřejmě. Turnbull má u Central Islandu shromáždění. Vybral těžko přístupný a otevřený prostor. Z věže staré věznice budeš mít na celý meeting krásný výhled a Turnbullovi přidáš třetí oko. Tak dobře. Zajdu za Vinnym pro zbraň. Nezapomeň, máš jen jednu ránu. Když mineš, hned ho stáhnou mimo. Jsem nejlepší střelec. Jinak byste teď se mnou nemluvil. Věřit to. Ale mi stuplo sebevědomí. OK. Čau, krasavče. Dámy? Pro tu tvoji ženskou je tě škoda. Víš to vůbec? Ale ten o nás ani nezavadí. Je to slušňák. Jo. Tak jdeme k Vincenzovi. Ty kokozala se mi to zda nějaká naspívaná tam již. Nevadí, uvidíme. Uvidíme, jaké to bude. Ahoj, Tome. Šéf říkal, že pro mě něco máš. Dostal jsem zásilku od chlapa z Fort Stanmore. Salieri chce, aby tohle šlo jak po drátkách. Takže žádnej cirkus, dokud nebude provrtaný. Malej Tony ti na místě nechal podobnou. Takže nahoře ve starý věznici? Jo, rodina je s tím místem dost spjatá. Teď tam ale žije dost grázlů. Tak si dej bacha. Malej Tony dal tu pušku pod zámek v pokoji s výhledem. V nejvyšším patře. Už mám těch jeho keců v novinách pokrk. Tohle město je naše. Mezi oči, jasný? Musí se dostat dovnitř a pak ke strážní věži. Horní patro je zamčený, tak k tomu máš ten klíč. Mhm. Dobré, dík. Co mám za zbraně? Či mám žádné zbraně? OK. Dnes se zobereme tuto pištol a... Brokovnicu? Brokovnicu se berem. Jo. Tak, dovi. Jsem myslel, že bude ještě radši hovorit, jak on zvykne. Vždycky, když jsme na odchodě, tak něco měla. Dobre. Druhé auto, druhé. Mm.
toto je naše auto. Jo jo. Tak a my se uvidíme nahoře ve staré věznici. Tak a jsme tady. Trošku jsem si rozbil auto. Jo. Parkour. Jdeme na to. Hej, ty tam, pojď sem. No. Ty jsi od Tonyho? Jo. Tvůj kámoš říkal, že chceš do strážní věže. A dal mi prachy, abych ti to označil. Chodí se tam kanálama, jindy to nejde. Stačí jít pořád za nosem. Hej, ty tam! My se odsud nehneme! Tak si dejme jasne. Mě to nezajímá. Dobre. Co to mi připomíná zase? O! Neviděl jsi moji krysu? Ne. A, dormeo madračka. Zatím jsme to viděli jen v horor hrách. Někdo jde? Ne. K nám ale nepatříš. Varuju tě. Tak. Tyjo. Kde mám ísť? Označil a nič tu nie je označené. No. Kokos takto skákať s brokovnicou akože? Co robí? Trochu pobehni. Proč bychom mali? Tohle je náš domov. Co pak to nedokážete pochopit? No, ale. To si ty cajte. Máš smůlu, dovnitř se nedostane. Ne? Někdo jde. Pozri se. Jak se pěkně dostane dovnitra. Můžete si to prečítať? Lost Heaven. Ty kokos. Ovládanie to mi ho je niekedy výborné. Nechali tu ovládanie. Keep out. Nechali tu ovládanie z... Ne. Z Mafie 3. Kudy na strážní věž? To musíš skrz hlavní vězenský blok. Je to tam ale zamčený, kvůli federálům. Díky. Dávej si tady bacha. My se o svoje lidi staráme. Já jsem ozbrojený, takže asi nemusím dávat bacha. I kokoza, to je bludisko jak hovado, jinak to je jedna z mojich... Neviděl jsi mýho syna? Nevím, kde je David, ale ty kokos. A počkej, tuto je. Jedna z mojich nejméně obľúbených misí, lebo ty kokos, tu jsem se vždycky... Měl jsem práci. Dobrou práci. Nechtěj mě soudit. Nejseš tak. Pomoz mi! Tudy! Mě to nezajímá. Zase můžete prečíst lístek. Divino. Nevím, na čo se začíná.
Oj, pane, tu hora asi. Tak. Ty kokos, to se rozdělíme těž na dva party, lebo... No. Lebo už máme 16 minut. Dlouho nám zabrali cutscény. Dobrý den. Kde se to vyšlo, ty kokos? Dobrý den. A to je ochlasta nějaký. Tady. Jo. Co je? To si myslíš, že si sem jen tak nadržel? No a? Tady je to naše! Našel jsem ho! To si k čertu myslíš, že seš? Však já tě zničím! Au! Máš to. Seš grázl, nic víc. No co? A tebe potom hovínko velký. Líbí se ti to? Ty! Já si nic rozdávat nebudu. To je zase reference na Vampa, ty vole. Prečízli jste. No dobré, ale už jsem se zase zamotal to. Já to povystrihávám. Jsem mě hral 100 rokov, tuto misiu. A tady je to. OK. Jo. Ty kokos, ale jak jsem jí zhore. Jde dole. Patře. Tak, sejmeme ho a potom se uvidíme v dalším partě. Město vyzerá dobré, i ta vzducholo, co tam je. Tak to... Ten bol je mrtvej. Střílilo se ze starým jezdíte. Jak to víte? No, a skapali jsme, to je konec mafie. Do hajzlu. Jak dlouho jsem byl mimo? To netuším, ale uvidíme sa to v ďalšom parte, takže ak sa vám video páčilo, určite nezabudnite hodiť like a ja sa na vás budem tešiť u ďalšieho videa a do tej doby zase papík. To je...
je konec.